lidi, už jsme, už jsme zapili už kameru, takže můžeme jít. Tady dáme televizor. Jsou zamknutý, ne? Zamknutý, už se teď sem. Můžete vidět, že kamera bere různý kameraman. Jdeme tam? Ne. Jdeme. Ale musíme otevřít ty dveře. Tak počkej, mám nápad. Jdu za mnou. Co? Jak to uděláme? Tak jdeme do asi otevřených dveří. Jdeme otevřených dveří, tak pojď. Jdeme přes trávu. Radši zbraň. Musíš nějak zamazat SPZ-ku. Nebo musíš nějak zamazat potom SPZ-ku. Tak nebo to SPZ-ku tam necháme. A jak můžete vidět lidi, tady náš to má parkour, takže je součástí Taryho, jo lidi. Žádný otevřený dveře nejsou. Počkej. Asi jo, no. A co budeš dělat o velkých prázdninách třeba? Budu natáčet samý video. Tak pojď, tady to je taky zavřený. Počkat, ale... Hej. Tady je... To tady nebylo včera. No. Ten je soused. Tak jdeme natáčet. Jdeme dál. To je mapa. Pokladu. Pokladu. Jestli jsme tady, No. tady nějak musíme přejít. A tady je, jak mám, smrtelná voda. Takže to nějak musíme přeskočit.